Zápas. 1-0 porážka. Krátké hodnocení trenéra, soupeře k utkání. Já myslím, že jsme viděli velice kvalitní utkání napřed na Pražský Třebor. Myslím si, že jako jednu z nejlepších. První poločas si myslím, že jsme byli lepší. Měli jsme více hry kombinačně, i když těžký terén tady. Druhý poločas paradoxně se ta hra srovnala trošku a vytvořili jsme si 3 tutové šance. 100%, že jsme šli dvakrát sami na bránu, jednou dorážka z malého vápna. Bohužel jsme netrefili bránu. A to samozřejmě se ukázalo jako klíčový. Soupeř 3x se odrazil balón vyražený ze brány a doklepli to tam. Jestli byl faul na golmana nebo nebyl, nechci spekulovat, ale prostě neuhlídali jsme jednu takovou šanci. Kvůli akci soupeře, i když samozřejmě domácí měli nějaký šance, taky nás podržel golman Winter. A mrzí mě to, kluci, nemůžu jim říct ani popel, odmakali to, odbojovali, velice kvalitní výkon podali tady proti prvnímu a myslím si, že kvalitní zápas, žádná tragédie, prostě prohráli jsme se zvednutou hlavou a jedeme dál a musíme udělat body příště doma. Nezávislý divák se ptá, proč jsou Třeborovice na 7. místě, pokud hrají takovýhle fotbal? No, tak já jsem k manšaftu přišel teď v polovičce sezóny, tam byla tam pomalu poněkud ztráta trošičku a tenhle tým má jednoznačně na špičku téhle soutěže a teď, i když jsme třeba teď doma remizovali minulý týden s Vršovicema, předtím prohráli úplně hloupě na v Chlubicích, každý zápas máme 4-5 tutovek, držíme balón, jsme lepším tým jednoznačně a bohužel nedáváme branky, jaký jsme dávali ze začátku, ty přídily těm prvním soupeřům. A říkám, minulý zápas 4 tuto, 100% tutovky, předminulý taky dneska 3, takže bohužel, až nám to tam začne padat, tak budeme vejš. No. Jak se vyplácí spolupráce s Bohemians Praha? Jak s Bohemkou jsme toho moc zatím neprospolupracovali. Dneska poprvé víceméně přišel golman Winter. Nebylo to cílený na vás, na soupeře z první tabulky. Bohužel máme zraněnýho Drio a naskytla se ta možnost, tak samozřejmě Vence je velice kvalitní golman, takže jsme byli rádi, že nám přišel pomoc. A přišel dneska Tris na pomoc, no. Takže jinak samozřejmě ta spolupráce není jenom v tom, že nám chodí jednotlivě na ty mistrovské zápasy, ale tam je tady spousta hráčů, kteří jsou kmenoví hráči stříže v Bohemky a víceméně je tady máme k dispozici a můžeme s nimi pracovat vlastně i v tréninkové fázi, takže jako zatím po mně velice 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 dobrá spolupráce. Přišel k týmu v zimě, to znamená, že hlavní výkon se od toho očekává v nové sezóně, kdyby třeba lidi se chtěli zautočit na úplně ty nejvyšší příčky? Nebudem předbíhat, určitě budou nějaký plány a cíle v nové sezóně, teď chceme dohrát a teď jsem já tady vytyčil cíl do 3. místa, nevím, jestli to je reálný, možná ne, ale nějakým stylem to nechceme lámat. Kdybychom prostě dávali víc těch branek, tak už tam pomalu jsme, ty 3 na tom 3. místě, takže uvidíme, jaký budou cíle příští sezónu. Takže si přejeme, aby ty poháry letos vyšly a příště útok na první místo a děkujeme za velmi pěkný zápas a ať se vám daří. Taky přeju, abyste to dotáhli do ten postup.